chcete sedačku, která je něčím výjimečná, požadujete, aby měla sedací souprava rozklad na lůžko, které je vhodné ke každodennímu spaní. Vyžadujete rovněž úložný prostor a celočalouněné provedení. Sedačka Nina má rozměry 280 x 88 x 183 cm. Plocha vzniklého lůžka má rozměry 195 x 140 cm. Potahovým materiálem je látka, jejíž odolnost je 100 000 otáček podle stupnice Martin Dale, která udává odolnost proti oděru. To z ní dělá vysoce odolnou látku proti oděru, která se odolností vyrovná pravé usni. Tato látka působí velmi příjemným a reprezentativním dojmem. Provedení může být pravý či levý roh. Výrobcem sedačky je slovenská firma GKT. Sedačka je dodávána ve čtyřech samostatných dílech. Celočalouněné provedení umožňuje umístit sedačku kdekoliv do prostoru. Mezi další výhody patří funkce rozkladu. Konkrétně se jedná o takzvaný francouzský typ rozkladu, který vytvoří plnohodnotné lůžko vhodné ke každodennímu spaní. Tím je tato sedačka výjimečná a odlišuje se od většiny ostatních určených pouze k příležitostnému přespání. Další předností je úložný prostor umístěný v otomanu, který lze využít pro umístění lůžkovin. Příjemné posezení, ale i pohodlné spaní na sedačce Nina vám přeje Jana Nábytek.